A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michaela Kuklová. Dobrý večer, Michaelo. Dobrý večer. Jak vy to překonáváte? Taky máte nějaký optimistický způsob? Jak v případě těch různých karantén, polokarantén a tak dále, jak to přežijí? Jo, tak já se no, toho už nebojím. Nebojíte se? Cvičím teďka. A vy jste tady cvičící, ne? No ty 4 měsíce. No ale tyhle, co hodně cvičí, to mají dobrý, protože oni vlastně pak pořád cvičí. A dělají ještě z toho vždycky ty videa, jak cvičej. A ostatní říkají moc hezky, já taky si říkám krásně, cvičí a hned si jdu dát nějaký jídlo. Ale, já taky po cvičení, no. No, ale tak vy jste, koukal jsem všude, se zaobírali tím, že vy jste měla velmi komplikovaný onemocnění rakovinový, že jo? Ano. Ale teď jste to úspěšně absolvovala a vlastně jsem koukal někde, že považujete za důležitý říct lidem, že to není tak jednoduchý s těma všema kontrolama, že jste na ně chodila, nebylo to k ničemu. To ano. Mě moc jako neuklidnilo teda. No, protože jsem si říkal, tak proč mám chodit na kontroly, když Míša říká, že se stejně nic nezjistí. Tak asi je to druh nádoru, který je tak specifický, že se umí schovat do prsní žlázy. A to si myslím, že jako mužům ani tak nehrozí, tak se nemusíte bát. No tak ale... je to taková útěcha, jako... Já ji vezmu, protože jinou nemám, ale... Není to, ale tak hlavní je, že to proběhlo úspěšně, že jo? Jo, přišla jsem včas, i když to bylo po 4 letech, dejme tomu. No, ale tak ono v tom, ta věda už přece jenom je někde jinde. My z toho máme vždycky děs, ale přece jenom... Máme, medicína je dneska daleko, ale opravdu je tam to důležitý přijít včas. Čas. No a co, teď už zase hrajete jako za starých časů? Teď už se cítím jako za starých časů, i když procházela jsem takovýma různýma obdobíma, které nebyly úplně jednoduchý v rámci té léčby. No, některý mě zaskočili, ale... Teď už je to dobrý. Od té doby, co cvičím, je to dobrý. No ale vy máte nějaký takový vydařený vztah teďko, že jo? To mám taky. No já jsem koukal takový úplně prošťastnělý nějaký na Facebooku nebo kde, že ano, tam máte domov, pohodu, koťátka. Koťátko bude. To je vždycky to, co ty lidi tam dávají, ty druhý si to čtou a hned mají depresi, že oni tak nežijou. ale pak tam dají taky, že jako vlastně taky tak žijou, tam si všichni ukazují takový falešný blaho, jako. A tak já jsem teďka zasnoubená. Čerstvě, jo. No, tak čerstvě ne, už delší čas jsem zasnoubená. No, počkejte, jak delší čas? Když jste 20 let zasnoubená, tak to drhne. Tak my už jsme se zasnoubili před tím, než jsme se rozešli. No. Čili vy hrajete nějaký vyšší, jako... Vyšší level, ano. Vyšší level. Ano. Mm-hmm. Ne, tak když jste se rozešli, na začátku vztahu si lidi rozdávají karty. Jo. Ty mantinely si říkají, že vymezujou. Vymezujou. A to přichází tak zhruba po roce a půl vztahu, ale že? Ale u vás tak teda. Jako v téhle době. No, já nic nevymezuju. Mně ta partnerka si dělá, co chce. Jo, takhle. No. My nemáme vůbec omezený hřiště. Teda pokud jde o mě. No, tak to bývá. Vás to se smálo, jo? Jo. Já taky právě, že jsem si říkala, že se vymezím a už hraju hry, počítačové hry a sleduju MMA. No, váš partner, protože váš partner chce hrát počítačové hry, on dělá MMA, jo? MMA, má to rád jsou, MMA. Jo, to jsou ty rvačky, že jo? Ano. No. A mě už to taky baví. Jo? No, tak vidíte, už jste si to vymezili. Už máte stejný koníčky jako on, to je první dobrá strana. To bylo důležitý. A tak jsme to tak přeskočili, nebo jsme to vzali, že jsme si tím rozchodem jsme si ujasnili pravidla. A vy jste se teda, vy jste spolu chodili, pak jste se rozešli, jo? Já jsem se rozešla kvůli té nemoci. Aha, jo. Trošku mi vlezla do hlavy takým zvláštním způsobem. Jo. A potom zase jste se jako sešli? A pak jsme se zase sešli, protože on věděl, že to nejsem já. Že, jo. A to je hezký, to je takový romantický život. To on je hodnej, ne? Úžasný. Co? Úžasný. Potom jste se zase dali dohromady a teda zasnoubili jste, nebo obnovili jste to zasnoubení. U nás to bylo moc hezký, protože Pepino si vybral chvíli, kdy jsem byla v negliže ráno. Pepino je partner. Mhm.
No ne, já jestli to není pes nebo kočka. Jo. Člověk pak se chvíli baví a pak zjistí, že jde o zvíře. Že? Ne. Pepíno si vybral čtvrtek, pak šli k veterináři a začne to být divný. Ne, tak, vybral si čas, kdy jsem byla nenamalovaná, rozcuchaná z postele. Má rád tričku. Pravdu. No. Ne, on mi chtěl tím dát najevo, že mě má rád takovou, ano, jaká ve skutečnosti jsem. No, to je velký počin. Ano, je. A zaklekl a spustil, jak jsem úžasná. A jo, básnil. On si kleknul opravdu? Ano, ano. Jo, on je takhle až jako... Ano, s prstinkem v ruce a básnil, jak jsem okouzlující. A trvalo to dlouho, no, ta jeho řeč. Jo, to on tam měl připravený takhle, jo. No, a pořád říká, proč mi neřekne to ano. No, a proč mu ho neřeknete? Tak pokračoval, přidával, no. Říká, už mě tlačej kolena. Ručíte, proč on, ho neříká? Kde klečel, v pokoji jako? Ne, v koupelně mě připadá. Jo, on klečel v koupelně. Jo, vy jste byla v tom negliže nenamalovaná. Mm. Jste si jistá, že vás poznal? Jsem. A... On už mě tak zná. A on klečel, on klečel a říkal vám to své vyznání, ano, jak si v rámci zásnub teda, že čekal, že vy mu dáte svolení k tomu, aby si vás mohl vzít? Řeknu ano, no, ale on mi nepoložil tu otázku, takže jakou? Já tu důležitou, jestli si ho vezmu. No počkejte, ale on to třeba měl na vyšší úrovni. A neměl to takhle... Jakože mi mělo dojít, jo. No ne, že, no tak on tam recituje v kleče v koupelně půl hodiny a vy čekáte na otázku pořád? Ano, já jsem chtěla tu otázku. No a tak jste mu mohla... Já trvám na tradicích. No a tak jste mohla jemně ho ponouknout. Nechceš na něco zeptat, Pepíno? No, teď to jsem taky udělala. To jste udělala? No jistě, no, takhle to jak jste to udělala? No on skončil už. No ale jak jste to udělala teda? Jestli se mě nechce na něco už konečně zeptat. No. A co Pepíno? A jo. Řekl a jo. On řekl a jo? No, že mu došlo. No a co udělal dál? Zeptal se mě, jestli si ho chci vzít. A já jsem řekla ano. Tak máte šťastný období, vy bydlíte v nějakém domku nebo co, že jo? Ano. Co víc, jste sen, ne? Práci no, máte? Takhle. Budu ráda, že ten sen chvíli potrvá v mém případě. No tak, proč mi v životě takový dramatický zvraty. No tak dramaticky. Tak já pamatuju, že když jste měla prvního partnera, to trvalo docela dlouho. No to partnerství? No. 13 let. 13 let, no tak co? Jo, tak já jsem nemyslela tyhle dramatický zvraty, jakože výměna manželek nebo tak, no, to ne. No tak. No tak co, čeho se bojíte? No ničeho, jakože aby nepřišel nějaký zásek vyšší moci zase něčeho. Ne, to nepřijde. Ne. A radujte se, ono to člověka posílí. A mít takovýho partnera je štěstí. Je. A vy hrajete PlayStation spolu? No, hrajeme i spolu. Lépe řečeno, když hraju já a je to nějaká střílečka, tak jsme dlouho na jednom místě, což Pepína moc nebaví. Takže většinou má ovladač v ruce on a já. A jo, on to proseká sedím dál, ne? On to prosekal. Jo, to já jsem si někdy volal syny, aby mě vysekali z tý prosekali do já další. Já jsem slyšela, že hrajete rád. Já rád, já to mám jako relaxaci, no. Ale jako já hraju požitkový násilí, takže... já to hraju, abych byl dobrák. Ano. Já když zuřím nebo jsem steklej, tak vypaluju vesnice a... Pak jsem dobrý člověk v reálném životě, ale tam je obětí bezpočet. Jako. Ano, je. A jsem nemilosrdný, no. Ale zase pak o to jsem hodnější v tom civilu. Lepší, než kdyby to bylo obráceně, že jo. No, ale tak ale tak zase... to je ten princip, tak no, už vím. Ale vy jste hrála plno princezen, že jo? No, plno, no, spíš vesnický holky jsem hrála. No, ale princezen jste hrála několik, ne? Určitě. Proto my jsme se jako herci nikdy nepotkali, že jo? Proč myslím, tak? Já herečky, co hrajou princezny, skoro neznám. Jenom od vidění vždycky. A když prince, tak deména, ale jako normálního, to tam nebyla šance, čili... No ne, tak ono to působí, i na lidi to působí, že jo, princezna, koukají se na to děti, tak to je takový zosobnění, dobrá, krásná, že jo? No ano, vnímali vás, tak ne? Vnímali. No, já znám tu druhou stranu. A do dneška já nemůžu vzít zápornou roli, oni mě v ní nepřijmou, diváci. Nepřijmou. No to je to samý, kdybych já...
Vzal Kladnou. Já vzal Kladnou, tak řeknu, co to je, nějaká crazy komedie. Ale ne, tak to tak je, ale na druhou stranu, tak pro herečku je to docela příjemný post. Jsem za to ráda. A ty princezny jsem za to velmi a krásky, ráda. Že jo? No tak má to tu výhodu, že mě dorůstají generace, protože ty pohádky pořád vysílají. Každý Vánoce mám dostatek pohádek v televizi a ano. Tím pádem už nemusím pracovat, protože teda pracovat, natáčet. Nemusím. No. Pracovat musím. No ale tak vy hrajete divadlo, ne? Ráda. No a co teď hrajete? Vy jezdíte taky s tím? Ivo Šmoldasem. S panem kolegou Šmoldasem, že? Ano, no? Ano. Ten je skvělej. Skvělej kolega i skvělej herec. Takže s ním hraju ve dvou hrách. Aha. No a ta jedna je teďka poměrně, tu hrajeme necelý rok, myslím. No tak ono, teďko je to takový trošku nejistý, nebo se to ruší, taky není divu. Ale ono se to zase srovná. Já si taky myslím, že se postupně promoříme a bude dobře. No tak vždycky, když někdo řekne slovo promoříme, tak se mi udělá tak divně. Je to blbý slovo, ano. Je tam to mor vevnitř, jo. Je. A je. Takový jako, že se promoří, nevím, nepřijde mi to jako... Adekvátní slovo to není. Ne, jako rozhodně mi to nezvede náladu, už ne. Aby jsme byli promořený, ne. Nebo... Rozumím tomu. Já se tady promořím a bude dobře, to je divný. Takový, jak to beru, jako, že se není třeba tím zaobírat, ono to nějak projde, je třeba dávat pozor trošku, no takový. Souhlasím. No, ale jako, že bych se těšil, až budu promořený, nemůžu říct, taky nevím, jak bych to poznal. No někdy je to bezpříznakový, tak jste už možná promořený, ani to nevíte. No ne, no tak promořený, ani to nevíte, on nikdo neví, jak to je dál, když jste to jednou měla, že to budete mít znova zasklidně, že jo? No třeba za 3 měsíce nebo tak, no. Ale tak vy máte idylku, máte tady toho Pepína. Mm-hmm. No, koťátka, co byste chtěla víc, tak vy jste v úplný harmonii, čili budete hlavně psychicky obrněná výborně. Jo. A tak někdy se třeba... To já už jsem. Někdy se pohádáte? Teď ne. Teď ne? Jako teď myslíte jsme to tenhle týden? Ne, po návratu. Ne, teď ne. Před 4 měsícema. Od té doby už... My jsme si právě rozdali ty karty, jako věděli jsme odsaď pocaď. Ale tak nějaký nedostatky on má, ne? Nějaký. Tak určitě jo, kdy... On je tady? Je tady. Jo. Kde sedíš, Pepi? To je ten chlap, co odešel před chvílí. On se nechce hlásit. Tam, no, vidím. On dělá hlavou, že tu není. Já nevidím. No. Tak já nevidím skoro vůbec. No tak to je možná to, proč jim jste, no, ale... Tak bejme. To on mi říká taky. Ne, tak nějaký... To říká taky, je rád, tak že takhle, nevidím. Co je váš největší nedostatek takový? Teď jste si vědomá teda. Teď je nejhorší právě v rámci léčby nedostatek, že nejsem schopná dát dohromady souvislou větu, protože ta léčba mi bere nějaký hormon, který mozek nutně potřebuje. Já jsem úplně nešťastná. Vy tady mluvíte plynule celou dobu? No to mi vychodíte. No. Já se musím pekelně soustředit, to vůbec nejde. To já taky. No vám to jde, ale hezky. A možná jsme oba bez hormonů, a to je jedno. Já to neměla dobrý ani předtím a teďka jsem úplně nervózní z toho. Ale to, tady mluvíte výborně, já jsem si říkal, takhle dobře dlouho Míša nemluvila. Výborně, děkuju vám. Až jsem byl takový překvapený. Je to těžký. Tak když se dívám na ten váš pořad, tak občas skáčete lidem hodně do řeči a říkám, tohle mi udělá 3x a nebudu vědět, čí jsem. A... Už to ani nevím. Povídejte si. Helejte, já jsem si povídala celou noc. Na dnešek jsem musela spát s práškem, abych vůbec neseděla v tomhle křesle. Já nejsem moc odvážný člověk. Stačí, když jste mluvka tady. Jo. No, jestli si chcete něco říct, bez skákání, tak... Nechci, mluvte. No, vidíte. Ne, to udělám jinak. Já to zvládnu. Tak poproste, ať skočím. Prosím vás, nebudete skákat z okna třeba? Ne, z okna ne, ale takhle to je, víte. Oni vždycky... Tak já tam z domova, nás bylo 5 dětí, kdo neskákal, nepromluvil, jako.
A mluvili všichni a my jsme se naučili, že mluvíme bez ohledu na to, jestli nás někdo poslouchá. Já vás poslouchám ráda, no. Radši než sebe teda. No tak vidíte. Tak řekněte něco. Jste chytrá. Děkuji, já potřebuju takhle teďka zvedat sebevědomí. No, ne, tak Míšo, já myslím, že jste na nejlepší cestě. Děkuji, ano, výborně. Že se nemusíte ničeho bát a že máte pravdu v jednom, že si říkáte hlavně, ať to trvá co nejdýl. Co nejdýl. Máte pravdu. Michaela Kuklová. Dámy a pánové, naším tady další... Co je? Teď jsem ho spatřila. To vyřiďte, ty vás. Vidím. Do první řady vidím. Je no. To dobrý. Jsi chce klekat zase, nebo co? Radši, ať sedí. Pak nemohl stát. No. Ale prosím vás, zkuste to vydržet, než tady ještě budou dva hosti. A pak nebojte, si doma můžete klečet koupelně přes nás. Já už vám nebudu skákat do řeči. Dobrý, můžete pokračovat. Děkuji. Díky.